startupů pro rok 2019 jsou Roadcycling.cz, Forbikes, Patria Finance, Merch 53 a TVcom. Již tradičně první květnový den připadá na stále oblíbenější cyklistický závod Pavé Tour, který se letos již po sedmé jel v Milovicích. A právě okruhy, které jsou převážně rozrženy do nedalekého místního vojenského prostoru, jsou stále oblíbenější obdobou klasiky Paříž-Roubaix. Vždyť převážná část trati se jede právě po kouskách a nejzajímavější místo na trati ne nadarmo nese název Malá Belgie. Letos velmi sychavé jarní počasí s krátkou, ale vydatnou přeháňkou před startem donutilo i zkušené elitáky k pořádnému rozehřátí. Start byl kvůli velké účasti posunut na 11.20 a již tradiční startovní výstřel v Milovicích obstarávají právě tanky. Na startu se letos sešlo 237 závodníků. Mezi těmi elitními nechyběli zástupci pražské Sparty, Prostějova, Lavistar nebo jihočeského Tábora. Záváděcí start byl na Milovickém náměstí, aby v zápětí přišel ostrý start na dlouhém dlážděném úseku nesoucí název Ruská cesta. Hned v úvodním půlkole se do čela dostal Honza Nesvadba, čest cyklotým Tábor, nese číslo 54. Tomu zdatně sekundovala dvojice Karel Terpekl, Tufopardus Prostějov číslo 3 a Pavel Žák, kolovna MKBT Morkovice číslo 68. No a přišel první nájezd do Malé Belgie a s ním i první defekty. Ty prostě k takto postaveným tratím neodmyslitelně patří a startovní pole se začalo povážlivě trhat a samozřejmě natahovat. Výjezd z tohoto úseku byl úplným žlutým mořem, které nešlo v okolní krajině přehlédnout. Často jsme byli svědky propletání kolonou po defektech, které se nevyhnuly ani největším favoritům. Problémy postihly i Petra Fialu ze Sparty a mnohé další. V čele se stále držela skupina jezdců z týmu Sparty, Prostějova, Tábora a Příbramy. Čekalo se na nějaký rozhodující nástup někoho z eliťáků, ale ten stále nepřicházel. Jakoby jezdci mezi sebou vzájemně čekali, kdo za to vezme. Při posledním průjezdu Belgii to ale přišlo. Přišel atak v podání Biče alias Honzy Nesvadby, na který dokázal reagovat jen loňský vítěz Martin Boubal, jezdec s číslem 12 týmu CN Příbram Fanegastro. Šimon Vaníček s Michalem Borošem neměli zájem evidentně sjíždět svého oddílového kolegu. Ale právě Martin Boubal dokázal nedaleko před cílem cuknout a tak Pavé Tour mělo po roce stejného vítěze, tedy právě Martina Boubala. Další stupně vítězů druhé a třetí místo pro sebe urvali táborští jezdci Honza Nesvadba na druhém a Šimon Vaníček na třetím. I přes obtížné podmínky a mnohdy velmi náročná místa na trati se do cíle dostali všichni startující. A tak pro všechny nakonec platilo staré známé, není důležité vyhrát, ale zúčastnit se.
odstupem několika hodin po závodě jsme vyspovídali i jednoho z hlavních organizátorů. U mikrofonu mám Radka Beneše alias Bennyho, protože tobě nikdo jinak neřekne než Benny. Moje první otázka. Máme po závodě, jak těžký vůbec je takový závod v těch atypických podmínkách Milovic uspořádat? Kolik lidí třeba se na tom vůbec podílí? No těžký, je to jako od roku těžší. Ten 2013, ten první ročník, to bylo taková brnkačka, to jsme dělali poprvé, ale pak jsem sehnal kámoše, Martina Skálu z Provoke Bikeu, z Trutnova, který mi jako hodně pomohl a posunuli jsme to takhle vejš a jde to dál a dál. A letos to bylo mega, no, tolik lidí jsme ani nečekali. Měl asi tuším 237, říkám to správně. 237 plus nějakých 30 dětí měli vlastně závod ještě po odjezdu profiku. No, hodně atypické podmínky kolem Milovic a hodně atypická dráha. Taková belgická, řekl bych. No, mě už to nebaví dělat jako silnici jenom po asfaltu, to tady dělá někdo, tak jsem si říkal, prostě musím nabídnout něco, co tady není, je to taková díra na trhu a rád lidi šokuju na tom kole, když jezdí, aby prostě koukali a byli z toho vykuvený. A myslím, že se mi to povedlo. Já myslím, že většině startovního pole se to letos muselo líbit. A teď s odstupem času, jak ty bys letos zhodnotil ten ročník, co se povedlo, co se nepovedlo, nebo je prostor, kam se zlepšovat, co ještě zdokonalit? No určitě, dokud je kam se zlepšovat, tak to člověka baví. Jak už je to moc perfektní, tak už to není ono. No, měli jsme letos strašný problém v kanceláři, kvůli tomu jsme posouvali i start o půl hodiny, což jako každý viděl tu frontu, ale jako kluci v té frontě to brali v celku jako v pohodě. Škoda toho deště, no, mohlo pršet po závodě, bylo by to zajímavější. Ty podmínky nakonec nebyly tak úplně strašný, čekalo se, že to bude daleko horší. Ale pojďme ještě k dalšímu ročníku. Připravuješ ty další ročník nějaký další překvapení pro jezdce? No, překvapení, tam už není co vymýšlet, maximálně můžeme trošku vyzdobit ty sektory po vzoru Paříž-Roubaix nebo Flander. A samozřejmě musíme zlepšit tu kancelář, jo. To je důležitý, plus nějaký jídlo po závodě bychom měli mít příští rok. No ale jako jde to dál a dál a mimo jiné já připravuji už další závod, který se jede v září, je taky v Road Cupu, vlastně Labi Tour Classic, ale to až v budoucnosti, to nechám zatím otevřeme. Moc děkuju a držím palce, jestli ten příští ročník povede naplnit ještě líp než letošní. Díky.